Milí studenti, v našem dalším pokračování budeme tentokrát převádět číslo binární na číslo dekadické. No a pro jednoduchost si můžeme nechat opět hodnoty z toho minulého výkladu, čili naše číslo 17. Víme, že číslo 17 vyjádřené binárně vypadá takto a pokusme se ho převést do soustavy dekadické. Algoritmus už známe. My víme, že jde vlastně o výpis zbytků po celočíselném dělení. Takže soustava, do které budeme převádět, dekadická, má základ rovný 10. Ale tohle je 10 dekadických. Uvědomte si, že v tuto chvíli jsem matematik, který má pouze binární soustavu, tudíž umí pracovat pouze s nulou a jedničkou. V tuto chvíli si představte, že žádné dekadické číslo neznám, ale ta desítka je vlastně pro mě 1010 binárně. To znamená, budu vlastně toto binární číslo 10001 dělit základem té soustavy, do níž převádím. A základ je sice 10, ale 10 dekadických, takže pro mě, jakožto pro binárního matematika, je to 10010. Takže dělím toto číslo číslem 10010, což je vlastně našich 10 dekadických. Tak, asi ten algoritmus znáte. Tady byste skutečně počítali podobně, jako jste to dělali v soustavě desítkové. Učí se to na základních školách, dál to tady rozvádět nechci. Tady by vám vyšla hodnota 1 a zbytek po tom celočíselném dělení by vám vyšel 0,0111. V skutku počítám binárně a všimněte si, že narážím na první problém. Zatímco ta soustava binární má pouze dva znaky, to vyplývá z toho, že základ je 2, takže zde máme pouze znaky 0, 1, jiný znak neznáme, tak vlastně u té soustavy dekadické pracujeme s číslicemi 0 až 9. Takže já následně musím tento zbytek, který mi vyšel v té binární soustavě, přepsat do té soustavy dekadické a už určitě víte, že je to ta naše běžná sedmička. Čili vlastně ten poslední koeficient A0 by měl hodnotu 7. No a podobným postupem bych dopočetl ten koeficient A1, který by vlastně měl hodnotu 1. Určitě tušíte, že tento postup je poměrně nešikovný. Už jenom proto, že toto binární dělení a vlastně následné převádění zbytků do té soustavy o vyšším základu asi není pro střední školu, zabralo by nám spoustu času. Na druhou stranu dá správný výsledek. Pokusme se tedy, jestli v tomto případě, kdy převádíme do desítkové soustavy, nám tedy nejbližší, bychom nenašli nějaký jiný lepší způsob. My už víme, že vlastně to číslo je zapsané ve formě polynomu. Takže číslo ve dvojkové soustavě, respektive v jakékoliv jiné soustavě, je A0 krát Z na nultou plus A1 krát Z na prvou plus a tak dál, až tady bychom měli nejvyšší mocninu N. A máme nápad. Co kdybychom vlastně přímo dosazovali do toho polynomu? Vždyť víme, že když máme číslo v binární soustavě, tak základ této soustavy je 2, takže za to zetko naprosto tupě dosadíme dvojku a ten zápis, který jsem tady uváděl před chvílí, 10001, není nic jiného, než vlastně pořadě vypsané tyto koeficienty. Takže zkusme teďko tuto jedničku dosadit za to A1,
pardon, za to A0, omlouvám se, začínáme nultým řádem, tuto nulu dosaďme sem a tak dál a tak dál. No a najednou přijdeme na ten fakt, že vlastně převod z binární do nám blízké dekadické soustavy se výrazně zjednoduší, pokud skutečně dosadíme pouze sem do tohoto polynomu. Takže nedělejme z toho v tuto chvíli těžkost. U toho obráceného převodu využijeme asi následujícího. 1, 0, 0, 1 se rovná. A začínám zprava, takže to bude 1x 2 na nultou plus měl bych 0x 2 na první plus 0x 2 na druhou. Určitě chápete, jak to myslím. 0, 1, 2, 3, 4 a tady by bylo 1x 2 na čtvrtou. Takže tato jednička je vlastně tady, tato jednička je zde a mezi nimi jsou nuly. Myslím si, že by mělo být jasné a tento postup je vlastně pro nás výrazně jednodušší než ten, který jsem nastínil na začátku a který dále používat nebudeme, protože bychom opravdu ten převod asi počítali hodně dlouho. Tak, myslím si, že v tomto by neměl být problém. Asi každý z vás by měl chápat, že vlastně tady volíme tu jednodušší cestu, to přímé dosazení do toho polynomu. Když se na to podíváme, tak binární soustava je velmi zajímavá. Zajímavá je tím, že to je vlastně soustava s nejmenším počtem znaků. Možná jste na začátku získali dojem, že to Z může být libovolné přirozené číslo. Ale to není pravda. Když se nad tím zamyslíte, tak vlastně nemůžeme mít soustavu se základem 0. Ta neexistuje. Pokud byste sem dali nuly za to Z, tak nebudete schopni vyjádřit jiné číslo než 0. Takže soustava se základem 0 není možná. A soustava se základem 1 asi také není možná, protože uvědomte si, že byste měli k dispozici pouze jediný znak. Počet znaků té soustavy je vlastně roven počtu velikosti toho základu. No a jak byste vyjadřovali číslo s jediným počtem znaků? No tak jediný, co mě napadá, je asi třeba znak čárka. No a vyjadřování přirozeného čísla by pak vypadalo takhle, což připomíná nějaký účet z hospody z dob minulých. A určitě tušíte, že při takovémto vyjadřování přirozeného čísla nejsou možné aritmetické operace typu sčítání, odčítání a tak dále. Takže základ roven 1 také není možný. A vlastně základ roven 2 už je možný, protože tady používáme dva znaky, nulu a jedničku. A samozřejmě je možný jakýkoliv vyšší přirozený číslo. Takže základ může být tedy 2 a více. A uvědomte si, že ta dvojka je vlastně případem technicky důležité soustavy, která obsahuje nejmenší možný počet znaků. Tak, jak asi tušíte, tak tato soustava se v číslicové technice využívá velice hojně a má ale jednu malou nevýhodu. Já bych tady trošku nechal něco za domácí úkol. Když si vezmeme přirozené číslo, které bude, já nevím, 176 třeba, tak si ho za domácí úkol zkuste převést do soustavy binární. A měli byste přijít na to, že dostanete 8 koeficientů. Tady bude A0, A1 a tak dál, až nejvyšší řád bude 7. To vyhledání těch koeficientů tím opakovaným celočíselným dělením dvěma je váš malý domácí úkol. Všimněte si, že zatímco v soustavě desítkové mi stačí vlastně 3 znaky,
tak v soustavě binární, to znamená v soustavě o nízkém základu, těch znaků potřebuju 8. Takže velmi zjednodušeně můžeme říci, že když máme nízký základ soustavy, tak vychází poměrně dlouhý a tím pádem i nepřehledný zápis toho čísla. Takže pro praktické vyjadřování, pro praktické vlastně vypisování se snažíme volit základ větší. A další tedy technicky důležitou soustavou je soustava hexadecimální. Tu asi také znáte. Ta soustava hexadecimální zvolila za svůj základ číslo 16. Takže zkusme se teď podívat odděleně na další technicky důležitou soustavu, což je soustava hexadecimální. Je to soustava, jejíž základ je roven číslu 16. První, co nás napadne, je, že tato soustava bude potřebovat, bude obsahovat 16 znaků. Kde je vzít? No tak určitě se nechci učit nějaká nová písmenka, to už máme asi všichni za sebou. Takže prvních 10 znaků vezmeme z naší dekadické soustavy, ty už krásně napsat umíme. A abych se nemusel učit nic nového, tak těch zbylých 6 vezmu jako čísla abecedy. A, B, C, D, E, F. Určitě už to také znáte. Takže máme našich 16 znaků, jejich význam je jasný. Toto jsou číslice 0 až 9. Toto má vlastně význam našich dekadických 10, 11 a tak dále až 15. Tady bych asi důrazně upozornil, že vlastně v tom jednom řádu můžete vyjádřit číslo o jedno menší, než je ten základ té soustavy. Čili nejvyšší hodnota je tady 15 vlastně našich dekadických, to je to F-ko. A kdybyste chtěli vyjádřit číslo 16, tak určitě přijdete na to, že už 16 se vypíše jako 1 nula hexadecimální. Tak, podívejme se ale na to, proč ta hexadecimální soustava je tak výhodná. Proč se tady nezavedla soustava jiná, třeba se základem 17? Její výhoda spočívá ve velmi jednoduchém převodu mezi soustavou hexadecimální a soustavou binární. Vezměme si opět to naše číslo 17. A vezměme si ho tentokrát v té binární soustavě. Takže ukážu na konkrétním příkladu. Máme tu naši binární 17, kterou jsme nedávno začínali a snažíme se ji převést do... soustavy hexadecimální. No, tady budeme vlastně opakovaně dělit 16. Takže v binární soustavě vlastně bychom opakovaně dělili číslem 16. Ale co to vlastně je? 16 je 2/4, že ano? A jak to vypadá při dělení, když tedy dělíme celočíselnou mocninou toho základu? No, je to velmi podobné, jako kdybych dělil v desítkové soustavě, což teď napíšu bokem, číslo 573, například stem. Všimněte si, že tady není skutečně žádná těžkost. Tady byste vlastně takhle oddělili dvě číslice. Ta 73 vám vypadne jako zbytek podělení a ta 5 bude výsledek toho dělení. No a podobné je to i tady. Když jsme dělili 10 na druhou, tak jsme vlastně oddělovali dvě číslice a ve chvíli, kdy dělíme obecně základem na čtvrtou, tak budeme oddělovat 4 číslice. To znamená, můžete se o tom přesvědčit, po prvním vydělení tou 16 dostaneme jako výsledek tuto jedničku, tato jednička bude výsledek a tyto poslední 4 číslice budou tvořit zbytek podělení,
Čili vlastně to bude ten náš koeficient nejmenšího řádu A0. No a určitě tušíte, že to je jednička dekadická a tím pádem i jednička hexadecimální. Podobně to uděláte dál, to znamená, tuto jedničku byste opět dělili číslem 16. Tady možná vás napadne doplnit si zase na čtveřici. Každopádně výsledek A1 by byl jedničkový. Takže přicházíme na to, že to číslo 17 se vlastně vypíše takhle. Tato jednička je na posledním místě, na tom nejnižším. Tato jednička je v řádu 1 a je to 1,1 hexadecimální. Tak, takže algoritmus tohoto převodu můžeme zobecnit následovně. Pokud máme číslo, tedy v binární soustavě, například takovéto, teď vezmu číslo jiné než 17, tak při převodu do hexadecimální soustavy ho zprava dělím po čtveřicích, jedna čtveřice, všimněte si, že tady mám pouze tři číslice, ale já už vím, že můžu doplnit dopředu nulu, aniž by se změnil význam toho čísla, a vlastně odděleně převádím tyto čtveřice do soustavy hexadecimální. Tak, milí studenti, tady bude asi potřeba, abyste skutečně si některé věci ještě zopakovali. Udělám takový mezipřevod do soustavy desítkové. Toto je desítkových 14, no ale v hexadecimální soustavě místo 14 máme číslo, máme znak tedy E. Toto je naše číslo 8, no a osmička dekadická a osmička hexadecimální mají stejný znak. Takže, milí studenti, vidíte tu velikou jednoduchost vlastně převodu mezi binární a hexadecimální soustavou. Tady se skutečně to binárně zadané číslo rozdělí na čtveřice. Zdůrazňuji, že postupujeme zprava, takže zde máme jednu čtveřici, zde máme druhou čtveřici. Pro asi přehlednost si doplníme dopředu nuly, pokud je potřeba. A tyto čtveřice odděleně převádíme z té binární soustavy do hexadecimální. Předpokládám, že základy tohoto převodu už jste měli vysvětlený v prvním ročníku. Berte to prosím jako pouhé opakování. No a když je takto jednoduchý převod z binární do hexadecimální, tak nás určitě napadne, že podobně jednoduchý bude i převod ze soustavy hexadecimální do binární. Takže já si tady vymyslím jiné číslo, například 3D. No a odděleně opět převádím tyto jednotlivé znaky, takže taková moje berlička je ta soustava desítková, D je 10, 11, 12, 13, takže třináctka vlastně vypadá takto, tak, toto je vlastně Dčko převedený do soustavy binární, trojka vypadá takto, no a žádná věda, tyto čtveřice vlastně napíšu za sebe bez této mezery, čili 3D hexadecimální je 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, binární. Tak, jak jsem už říkal, tyto nuly psát nemusíme, ty nemění vlastně význam toho čísla, ale pro doplnění je tam raději nechme. Tak, to by bylo asi všechno k převodům a vyjadřování přirozených čísel. Děkuji vám za pozornost.